Naše planeta se při pohledu z vesmíru jeví pouze jako malá modrá tečka. Nesmíme zapomínat, že všichni cestujeme na křehké kosmické lodi, které říkáme Země. V současnosti prochází náš domov celosvětovými změnami a pokud chceme tyto změny zvládnout, musíme hledat řešení společně. V Evropě žije 500 milionů lidí. Čelíme zásadním výzvám, jejichž řešení ovlivní naši budoucnost. A právě vesmír může být nástrojem při zdolávání těchto výzev. Častokrát jediná řešení našich problémů na Zemi přicházejí z vesmíru.